Dobrý den. Dneska po třech Newtonových zákonech se dostáváme k další kapitole, a to je hybnost tělesa a impuls síly. Než se k ním dostanem, vrátím se k tomu, čím jsme končili minule. To znamená třetím Newtonovým pohybovým zákonem, kdy jsem vám položila otázku, jak to, že když působíte vy na těleso a těleso na vás stejně velkými silami opačného směru, tedy měly by se vyrušit, jak to, že tím tělesem pohnete. Vzhledem k tomu, že ne všichni jste v těch odpovědích měli jasno a ne všichni jste odpověděli správně, tak se k tomu teď tady vrátíme. Ta situace, kterou definuje třetí Newtonův pohybový zákon, je na tomto obrázku. Těleso, človíček. Človíček působí zelenou silou F1 na těleso a těleso na něj reaguje silou F2. A pokud samozřejmě to těleso je rozumného tvaru, rozumné hmotnosti, tak vy tím tělesem pohnete. Proč? Protože tyto dvě síly, přestože jsou stejně velké a opačného směru, se nemohou vyrušit. Proč je jasné? Protože každá z nich působí na jiné těleso. Síla F1 působí na těleso, síla druhá působí na člověka. Takže tady opravdu dojde k posunutí toho tělesa. Situace, kdyby se ty síly působící na těleso vyrušily, je znázorněna tadyhle na tom obrázku. To znamená, máme těleso, z jedné strany na to těleso působí síla F1, z druhé strany na to samé těleso působí síla F2. Síly jsou stejně velké, opačného směru, takže maximálně dojde k deformaci, ale výsledná síla, která na to těleso působí, je nulová, tudíž se nebude pohybovat. Ale tahle situace není to, na co jsem se ptala. Tohle není třetí Newtonův pohybový zákon. To je tady. Takže to je jenom na vysvětlení nebo na uvedení na pravou míru. No a teď už můžeme k té hybnosti a impulzu. Jsou to dvě nové veličiny, ale vycházíme z Newtonova druhého pohybového zákona. Připomenu zákon síly, součin hmotnosti a zrychlení tělesa, takže M krát A. O zrychlení víte, že je to změna rychlosti za čas, změna vektoru rychlosti za čas. Takže delta V lomeno delta T. Zbavíme se zlomku, vynásobíme rovnici delta T. A dostáváme relativně šikovnou rovnost. F krát delta T se rovná M krát delta V. Zatím jsme neudělali nic, než že pracujeme s druhým Newtonovým pohybovým zákonem. Nechte si tady pod tím prostor a jdem se věnovat těm novým veličinám. Takže začneme tou první hybností. Já už tam nebudu dodávat hybnost tělesa, ale zůstanu jenom u té hybnosti. Hybnost je veličina, která se značí malým písmenkem P. Šipka nad symbolem znamená, že jde o vektorovou veličinu. Tato veličina souvisí s rychlostí, s pohybem. Jakmile má těleso rychlost, má i hybnost. A ta hybnost je součin hmotnosti tělesa a právě té rychlosti. Takže základní vztah M krát V. Takže ještě jednou, má-li těleso rychlost, má i hybnost, která je dána součinem hmotnosti tělesa a jeho rychlosti. Odvodíme jednotku. Vy už jednotky umíte odvozovat. Víte, že do definičního vztahu místo veličin dosadíte jejich jednotky. Takže hmotnost
kilogramy, rychlost metr sekunda na méně prvou. Takže jednotka pro hybnost, kilogram metr sekunda na méně prvou. Jde o vektorovou veličinu, takže otázka, jaký má směr. Když se podíváme na pravou stranu rovnice, máme tam hmotnost a máme tam rychlost. Hmotnost je skalární veličina, rychlost je vektorová veličina, takže zase rychlost neovlivní vzájemný směr těch dvou vektorů, tudíž hybnost a rychlost mají stejný směr. Vy víte, že u pohybu se může tomu tělesu měnit rychlost. A samozřejmě automaticky, pokud se změní rychlost, musí se změnit i hybnost, protože hmotnost tělesa zůstává konstantní. Takže změní-li se rychlost, změní se i hybnost tělesa. Vracíme se sem a vidíte, že tady na té pravé straně máte právě m krát delta v, což je ta změna hybnosti. Takže delta p. Zase, kdybychom se bavili o směru, změna vektoru hybnosti by byla stejná, ten směr, jako změna vektoru rychlosti. Takže máme vyčerpanou první veličinu a tou byla hybnost tělesa. Druhou veličinou je impuls síly. Značí se velké I a jde také o vektorovou veličinu. A je to veličina, která vyjadřuje časový účinek síly na těleso. Takže impuls síly vyjadřuje časový účinek síly na těleso. Jinými slovy, vyjadřuje to, že na nějaké těleso po určitou dobu působí síla. A z toho vyplývá i ten definiční vztah. Síla působí po určitou dobu nebo po určitý časový interval, tedy F krát delta T. Na chviličku se u toho zastavím. Jestli jste poslouchali, tak jsem zdůraznila to po určitou dobu. Pokud řekneme, síla působí po určitou dobu, nebo až budeme mluvit o práci, tak budeme říkat, že síla působí po určité dráze, znamená to součin. Tady u zrychlení byla změna rychlosti za čas, tedy lomeno. Jo? Takže jenom tadyhle k tomu. Takže máme definici impulzu. Takže impuls je dán součinem působící síly a časového intervalu, po který tato síla působí. Zase dosadíme jednotky, takže síla newtony, časový interval sekundy. Takže newton krát sekunda je jednotka pro impuls. Jdeme zase na směr vektoru. Když si na pravé a na levé straně označíme šipkou vektorové veličiny, tak vidíte, že na levé straně je jediná veličina impuls a je to vektor. Na pravé straně síla, vektor, časový interval, skalární veličina. Takže zase tyhle ty dva vektory mají stejný směr. Tedy impuls má stejný směr jako působící síla. F krát delta T máme tady na té levé straně. Takže I se rovná delta P. Když se na to podíváme, tak impuls síly je rovn změně hybnosti.
Zdůrazňuju změně hybnosti. Pokud byste řekli, že impuls je roven hybnosti, tak to není pravda. Protože abychom mohli mluvit o impulzu, musí na těleso působit po určitou dobu síla. A jak se projeví to, že na těleso působí síla? Projeví se to tak, že těleso změní svůj pohybový stav, tedy změní se jeho rychlost. A jakmile se mění jeho rychlost, mění se i jeho hybnost. Takže proto musíme říkat, že impuls je roven změně hybnosti. Takže tadyhle k tomu. Působí-li na těleso po určitou dobu síla, změní se jeho pohybový stav, tedy mění se jeho rychlost. Proto impuls síly je roven změně hybnosti. No a samozřejmě platí to i pro vektorový zápis, takže i se šipkama vektor impulzu má stejný směr jako vektor změny hybnosti. A teď se dá říct poslední věc, jednotky. Vy víte, že jsme si tady odvodili jednotku pro hybnost, kilogram, metr, sekunda na méně prvou. Samozřejmě změna té veličiny má jednotku stejnou. A pro impuls jsme si tady odvodili newton krát sekunda. Když vezmeme, že ty veličiny jsou si rovny, z logiky věci by si měly být rovny i ty jednotky. Takže vaším úkolem bude dokázat, jestli je tenhle vzoreček správně, tedy pokud jsou si tyhle jednotky rovny, tak je to v pořádku. Takže pro vás asi nejjednodušší bude newton sekundu si vyjádřit nějakým způsobem. A budeme hledat, jestli newton krát sekunda bude odpovídat té jednotce kilogram, metr, sekunda na méně prvou. A pokud to potvrdíte, tak vzorečky, které jsme si tady odvodili, jsou správné. Takže to je první část, kterou od vás budu chtít, abych měla jistotu, že jste si prošli tuto kapitolu, a jeden ukázkový příklad. Když se podíváme, tak tenhle ten vzoreček vlastně není nic nového, protože druhý Newtonův zákon vy už znáte. Takže jdeme na příklad. Hráč vykopl míč o hmotnosti 800 gramů silou 300 Newtonů. Jakou rychlost míč získá? Působila-li síla 0,02 sekundy. Vrátím se k tomu, vykopl míč, znamená to, že na začátku ten míč byl v klidu. Počáteční rychlost je rovna nule. Převedeme jednotky, zbývají tady jenom ty gramy, takže 0,8 kilogramu. Kdybyste tenhle ten příklad vlastně dostali na začátku, ještě předtím, než znáte vztah mezi hybností a impulzem, tak byste to asi uměli spočítat. Ze síly a hmotnosti byste si spočítali zrychlení a pomocí zrychlení a úvahy, že jde o rovnoměrně zrychlený pohyb s nulovou počáteční rychlostí, byste spočítali rychlost. Ale vzhledem k tomu, že teď tady to zrychlení k ničemu nepotřebujete, tak se vám hodí ta rovnost, kterou jsme si uváděli nebo odvodili před chviličkou. F krát delta T se rovná M krát delta V. No a zbývá vyjádřit to delta V.
Takže delta V se rovná F krát delta T lomeno hmotnost. No a do tohohle vzorečku zase budete umět dosadit a dopočítat rychlost. Vy spočítáte rozdíl rychlosti, ale pokud na začátku ta rychlost byla nula, tak samozřejmě ta koncová rychlost bude rovna právě tomu rychlostnímu rozdílu nebo rozdílu rychlostí. A možná doma jako další část spočtěte, jestli se dostanete ke stejné rychlosti právě tím způsobem přes to zrychlení. Zkusíte a uvidíte, že to funguje. Takže pro dnešek děkuju a naschledanou.